Které téma považujete v těchto volbách za nejdůležitější a proč? Jádrem programu Svobodných a soukromníků pro tyto krajské volby je především důraz na řádné hospodaření Olomouckého kraje. To znamená důraz na hospodaření bez dluhů, na hospodaření s vyrovnaným rozpočtem. Svobodní a soukromníci jsou přesvědčeni, že krajské finance mají primárně směřovat za prvé na zajištění nezbytné krajské dopravní infrastruktury, abychom jezdili po normálních silnicích a ne po tankodromech, jako je tomu mnohdy dnes. Za druhé se domníváme, že peníze mají směřovat na řádný provoz těch škol, které Olomoucký kraj zřizuje. No a za třetí pak pochopitelně na zajištění bezpečnosti v rámci věcné a místní působnosti kraje. Řada politických subjektů má i pro krajské volby jako jedno z hlavních témat problematiku migrační krize. My se domníváme, že to není téma, které by bylo primárně řešitelné z pozice kraje. Deklarujeme však, že v žádném případě nepodpoříme stavbu azylového centra na území našeho kraje. Rovněž bych chtěl říci, že svobodní a soukromníci nebudou podporovat dotace pro nejrůznější multikulturní neziskovky z krajského rozpočtu. V případě, že budete zvolen, co uděláte jako první? Jako první bych se určitě sešel se zástupci ostatních pravicových politických subjektů a pokusil bych se s nimi dohodnout na tom, aby dále nepokračovala současná krajská koalice komunistů a socialistů v našem kraji. Jejichž vize jsou zkrátka uskutečnitelné, řečeno slovy Ronalda Reagana, pouze na dvou místech. Buď to v nebi, kde je nepotřebují, nebo v pekle, kde už je dávno mají.